Zdravím posluchače publicistického portálu Avokádo. Dnes si budu povídat o planetě Mars s doktorem Petrem Brožem z Akademie věd. Dobrý den. Dobrý den. Je Mars pro lidstvo takovým zdrojem věčného zklamání? V 19. století si lidi mysleli, že tam najdou civilizaci inteligentních bytostí a dneska budeme rádi, když tam vůbec najdeme stopy života. Tak já si nemyslím, že to je zklamání, naopak, že Mars je pro nás obrovskou studnici jako zajímavých a fascinujících objevů, který teda samozřejmě nesplňují tu naši představu z 19. století, že tam čeká mimozemská civilizace, která na nás zaútočí a rozpoustá meziplanetární válku. Nicméně Mars nám pomáhá jako porozumět celý řadě složitých procesů, který známe tady ze Země, a to, že máte najednou další planetu, kde ty procesy můžete zkoumat, tak vám vlastně jako ukazuje tu rozmanitost těch procesů. Takže pro mě jako vědce určitě zklamání to není. A jaký proces vás hnedka takhle napadá? Klasicky já se chytnu toho, co jsem dělal ve své práci. Jednoduchá věc, představte si, když budete, co se stane, když se dostane bahno na povrch Marsu. Proč to říkám? Protože na povrchu Marsu se nachází útvary, které byly popsány, že jsou pravděpodobně bahenní sopky. Nicméně chyběl ten důkaz toho, že bahno může téct po povrchu Marsu. Takže my jsme dělali experimenty, že jsme ve vakuové komoře lili bahno a dívali jsme se, co se stane. Zatímco na Zemi se to bahno rozleje tak, jak čekáte, je to naprostá nuda, všichni to známe z dětství, je to bahno prostě teče, tak v případě Marsu to bahno okamžitě začne mrznout, protože ono se vaří, tam dochází k tomu vaření a ještě k tomu dochází k evaporačnímu chlazení, takže se vlastně ztrácí teplo, z toho proudu vám vznikne ledová krusta na povrchu, která to bahno chrání, takže ve výsledku to bahno na povrchu Marsu teče jako láva, což je něco, co nečekáte. No ale když to bahno vylejete na povrch, který nebude pod bodem mrazu, ale nad bodem mrazu, tak to vaření způsobí, že to bahno se začne vznášet, protože vám z toho začne unikat plyn a vlastně ten bude fungovat trošičku, když to hodně přeženu, jako tryskový motor a vlastně to bahno nazvedává. Takže kdybyste stáli u bahenní sopky na povrchu Marsu, která zrovna exploduje a okolo vás bude povrch teplejší než 0 stupňů Celsia, tak kolem vás budou lítat kusy bahna, vlastně budou levitovat, což je naprosto jako šílená představa z pohledu pozemšťana, že bahno může levitovat. To zní hodně zajímavě. A probíhají tyhle ty procesy i v současnosti, nebo je to něco spíš v dávné minulosti? Bahenní vulkanismus jako takový v současnosti na povrchu Marsu neprobíhá. Kdy probíhal naposled, to je strašně těžký říct, protože je strašně složitý datovat ty útvary, o kterých se domníváme, že právě vznikly bahenním vulkanismem. Takže nikoliv. Tenhle ten proces ne. Stejně tak tam neprobíhá aktivní sopečná činnost dneska, nemáme tam žádný teplotní anomálie, nevidíme tam žádný sopky, které by vystřikovaly lávu, takže vulkanismus tam taky neprobíhá. Nicméně to neznamená, že se na Marsu nic neděje, protože Mars má atmosféru, která je teda velice řídká, takže tam dochází k celý řadě procesů spojených s atmosférou, ať už je to třeba větrná eroze. Za další nikdy nevíte, jestli někde v hlubinách není dostatečné množství tepla na to, aby ta sopečná činnost znova ožila. V ten moment, když budete mít dostatek tepla, ten může rozstavit vlastně podzemní led, který se tam nachází. Může vám vzniknout voda, tam vezme okolní sediment a můžou vám zase vzniknout bahenní sopky. Takže to, že tam dneska tyhle věci neprobíhají, neznamená, že tam nemůžou probíhat zítra, za 10 let, za 100 let, za milion let, za 10 milionů let. A souvisí nějak třeba tyhle bahenní procesy s jeskyněmi vody, které tam měly být relativně nedávno objeveny? Definujme si to jeskyně vody. Oni tam nebyly objeveny jeskyně vody, byly tam objeveny tělesa, které pravděpodobně obsahují kapalnou vodu. Co to znamená? Tohle totiž jsou s největší pravděpodobností vlastně oblasti, které na Zemi nazýváme jako akvifery. Což když si vezmete, tak pod našima nohama, když těžíme ze studní vodu, tak tam máte nějakou akviferu, máte tam nějakou prostoru, která je částečně vyplněná vodou, ale současně je tam vlastně nějaká hornina. Je to třeba popraskaná nějaký třeba žulový masiv, nebo je tam třeba vrstva písku, vrstva štěrku a podobně. V případě Marsu to bude asi podobný. Jo, že ta prostora není jeskyně ve smyslu obrovský prázdný prostory, ale že se nachází se tam nějaká vlastně směs vody a horniny. No a tohle to s tím samozřejmě trošičku souviset může, protože abyste měl bahenní vulkanismus, tak potřebujete mít vlastně kapalnou vodu. A tohle to nás přivádí k tomu, co se pravděpodobně nachází pod povrchem Marsu. V některých oblastech Marsu totiž se nachází vrstva nadrcené horniny, který nazýváme jako regolit. Pod ní se nachází XY kilometrů mocná vrstva ledu,
která tvoří vlastně kryosféru a pod tou na spodku této kryosféry může být dostatečný tlak a teplo na to, aby tam byla vlastně kapalná voda a tam by se mohla nacházet právě nějaké takovéhle oblasti, kde budete mít promíchanou tu horninu vlastně s kapalnou vodou do dneška. A vyvírají někde tyhle ty bahení sopky nebo procesy, kdy se ta voda ze spodu dostává smíšená na povrch, jako můžou vznikat i nějaké jako říčky, pramínky, protože oni byly nebo jsou zaznamenaná místa na povrchu, která vypadají tak, ale to je možná ještě ze staršího geologického období. Když se podíváte na povrchu Marsu, zase já tu otázku si dovolím rozdělit na trochu dvě jakoby rozdílné části. Na povrchu Marsu, když se podíváte na jakoukoliv mapu, tak si můžete všimnout, že se tam nachází celá řada různých útvarů, které na první pohled musely vzniknout tak, že něco proudilo po povrchu. To něco dneska se domníváme jako vědecká obec, že s největší pravděpodobností to byla voda. Proč? Protože vodní led na povrchu Marsu najdete skoro všude, ať už na polech, ať už ho najdete v podpovrchem, nebo vlastně i v atmosféře. Celá řada těchto útvarů víme, že musela vzniknout tak, že se něco vyvalilo na povrch z hlubin. Asi nejcharakterističtějším útvarem v tomto jsou tzv. Outflow channels. V češtině my jelikož Jungma s Dobrovským úplně neměli planetologii na mysli, když zaváděli češtinu, tak my proto nemáme vhodný termín, takže by se dalo říct něco jako nějaký, řekněme, výtokový kanál, což jsou útvary o délce několika tisíc kilometrů a šířce několika seti kilometrů. A vy víte, nebo vidíte, že vlastně tyhle ty útvary začínají v nějakých depresích, v nějakých propadlinách. Takže v těchto propadlinách se něco z podzemí muselo vyvalit na povrch, pak to teklo po povrchu v obrovských záplavách, které úplně překonávají to, co teče v Amazonce, třeba po desítky, možná stovky řádů. Tohle to vlastně jsou krásné ukázky toho, že se vám ta voda spod povrchu dostala na povrch a tekla. Za další tam máme říční koryta nebo říční sítě, které jsou velikostně podobné tomu, co známe ze Země. Některé tyhle ty říční sítě, když budete proti proudu, tak si všimnete, že vznikají postupným zbíháním malinkatých korýtek, vznikají potůčky. Jako tohle, na Zemi. Jako na Zemi. A tohle to vám přesně jako říká, dobře, ta voda musela přijít z atmosféry, dopadla na povrch, ať už ve formě sněhu nebo dešťových srážek, a začala též po povrchu začala se spojovat. Nicméně některé ty říční koryta, tak oni zase začínají v některých depresích. A tam najednou máte, když byste šel na začátek toho koryta, tak je tam vlastně díra v zemi nebo deprese, propadlina nějaká, ze které se ta voda musela dostat na povrch. To zase říká, že ta voda vlastně přišla z hlubiny. A v neposlední řadě, když byste se podíval třeba do z oblasti severních nížin, Mars je rozdělen na dvě rozdílné polokoule, kdy ta jižní je tvořená vysočinama, ta severní je tvořená nížinama, tak v této oblasti, třeba v Acidalia Planitia, v Chrys Planitia, nebo v některých dalších, tak vlastně máte celou řadu malinkatých kuželovitých těles, nebo něco, co vypadá jako vyplásnutá palačinka na povrch Marsu, s tím, že ta palačinka má velikost 15 kilometrů třeba, tak vlastně tohleto pak jsou pravděpodobně doklady právě bahenního vulkanismu, protože to, co se dostalo na povrch, bylo schopné nejenom tam téct, ale vlastně tam zachovat nějakou pozitivní strukturu. Znamená, že se tam dostal nějaký materiál, který se tam usadil. A proč říkám to slovo pravděpodobně? Protože jsme tam nikdy nepřistáli, nikdo tam nikdy nepřišel s kladívkem, aby odebral vzorek, takže vlastně ten bahenní vulkanismus je jako to nejpravděpodobnější vysvětlení, ale není jediný. A vy jste také zmínil, že pravděpodobně to byla voda a proč to třeba nemohla být částečně voda, částečně třeba metan, který je na Titanu. Nejsou proto podmínky, není tam takové? Jasně. Metan jako takový je totiž v prostředí vlastně Marsu docela nestabilní. Jinak, kapalný metan vám na povrchu Marsu nevznikne. Druhá věc je ta, že kdybychom si řekli dobře, on by tam možná v historii mohl být, tak stále vás to tlačí k tomu, že by musel vzniknout obrovský zdroj kapalního metanu někde pod povrchem, aby byl schopen se vyvalit a tohle to udělat. Tohle je přesně vysvětlení, proč se spekulovalo dřív, jestli tyhle ty útvary nejsou vytvořený vlastně prouděním kapalního CO2, který víme, že na povrchu Marsu může být stabilní ve formě ledu, takže kdybychom ho nějak zahřáli, tak by mohl vzniknout vlastně kapalný. Nicméně to zase neřeší ten problém, jak ho udělat obrovské množství, dostat pod povrch a pak ho dostat na povrch.
Dalším možným vysvětlením bylo, že tyhle ty útvary vznikly prouděním lávy. Nicméně problematický je to, že vy, když dostanete na povrch obrovské množství lávy, tu necháte téct po povrchu, ona má možnost skutečně ten povrch erodovat jako voda. Nicméně na konci byste měli tu lávu vidět, že tam uchladla a vytvořila vlastně lávový proud. A to je něco, co tam nevidíte. Když to voda má tu výhodu, nebo to vysvětlení za pomocí vody, že ono tam doteče, zmrzne, a když tomu dáte XY let, řádově třeba několik milionů, tak ona vysublimuje pryč. Atmosféru se přemístí třeba do oblasti pólu a vlastně vám zmizí. A v ten moment na konci vy uvidíte třeba jenom kusy jako erodovaného povrchu a nebude tam ten samotný materiál, který se dostal na ten povrch. Tady se právě můžeme dostat k tomu, i co jste zmínil, že ta severní polokoule nebo ta severnější část severní polokoule vypadá o dost jinak než ta jižní. Je mnohem hladší, trochu připomíná s trochou nadsázky přivrácenou stranu měsíce, na rozdíl od té odvrácené. To způsobila voda nebo nějaké jiné procesy, že je to takhle hladké? Jo, tohle to je jedna z otázek, které samozřejmě hýbou vědeckým světem. Protože třeba u toho měsíce mi napadá, že to vzniklo zatuhnutím právě lávy. Jo. A to tam teda nepozorujeme. Tady to nepozorujeme. V tomto případě vlastně, když vezmete sondu, která je vybavená penetračním radarem a uděláte snímkování té severní polokoule, jak zjistíte, že vám ten penetrační radar velice snadno prochází těmi horninami, které se tam nachází. O čem to svědčí? Že to není láva. Jo, kdyby to byla kompaktní láva, tak ten penetrační radar vlastně nebude mít schopnost projít. Takže tady se díváte na sedimenty. Teď je otázka, jak se tam ty sedimenty dostaly. Samozřejmě, když jsme si říkali teď o všech těch obrovských kanálech, tak oni, valná většina z nich, směřuje z jihu na sever. Takže cokoliv tam vyteklo, tak mělo tendenci vtéct tady do těch nížin. A to nás právě vede k té hypotéze, která ve vědeckém světě žije vlastně od začátku toho, co jsme spatřili pořádně povrch Marsu, že tohle by mohl být vlastně důvod, nebo ten vzhled by mohl být výsledkem toho, že tyhle ty sedimenty tam vlastně byly doneseny vodou, která se tam nahromadila a možná vytvořila moře, možná vytvořila hypotetický marsovský oceán, anebo vytvořila vlastně několik hypotetických marsovských oceánů. Proč? Protože ty výlevy obrovské vody neprobíhaly v jeden čas. Oni byly rozprostřeny v podobu několika miliardy let, takže je možný, že každý ten výlev vlastně by takovou věc vytvořil. Ale je to zatím nevyřešená otázka, stále ve vědě se vede odborný spor o to, jestli na Marsu kdysi oceán byl nebo nebyl, nebo jestli jich bylo víc. Ale když se podíváte jakoby na množství publikací nebo na to, kam se pohybuje teď ta vědecká diskuze, tak vlastně myšlenka toho, že se na Marsu v severních nížinách nebo i v oblasti Hellas Planitia, což je obrovská impactní pánev na jižní polokouli, že se tam nacházely nějaké větší tělesa vody, tak vlastně získává stále více a více podporovatelů. Ale zároveň, když se bavíme o oceánu, tak to nebyl tak hluboký oceán jako tady na Země kouli. Mělo to pravdě, bylo to mnohem méně hlubší? Nebo to se neví vůbec? Tohle to je otázka. Když se podíváte na tu severní polokouli, tak zjistíte, že jsou tam prostě deprese. Ona nemá stejnou topografickou výšku, řekněme to takhle. Jsou tam místa, které jsou hlubší a které jsou mělčí. Co se stane, když se jí zaplníte vodou? Samozřejmě ta voda bude, nebo ten oceán bude mít různou hloubku za prvý a za druhý, v závislosti na tom, kolik vody budete mít, tak ona bude potenciálně vyplňovat vlastně v první fázi ty deprese, které tam jsou. Takže vy tu vodu nemusíte rozprostřít po tak velké ploše a v ten moment se dostanete k tomu, že vlastně kilometrové hloubky by potenciálně mohly být. Jo. Ale je velice těžké tohle to dokázat, no, protože nám zatím chybí jako definitivní důkaz toho, že se tam oceán nebo oceány nacházely. Co je třeba strašně zajímavý objev, tak 2-3 roky zpátky byla udělaná nebo publikována studie, která vlastně ukazovala na základě toho, jak vypadá povrch v některých částech této severní polokoule, že se tam nachází horninové bloky, které byly něčím odneseny z nižších poloh do vyšších. Jo, normální je to naopak, že eroze vám způsobuje, se vám něco sesouvá dolů, protože gravitace nebo cokoliv teče dolů. A tady nejenom máte horninové bloky, nebo kusy hornin, které jsou vlastně vynesené proti svahu. Jak tohle to autoři té studie vysvětlovali? Že vznikla obrovská megatsunami, která vlastně v tom oceánu byla schopná ta vlna vzít ten materiál a nést ho proti svahu.
jak tyhle tý mega tsunami došlo, že vám do toho oceánu dopad obrovský vlastně asteroid a ten vám vyhodil všechny tenhle ten materiál. A tohle to jsou třeba jakoby dílčí studie, které ukazují, že tam k nějakým takovýmhle procesům docházelo, který právě naznačuje, tam ten oceán být mohl. Ale není to jako 100% důkaz, jinak se to vysvětlit nedá. Předpokládám teda buď víc menších oceánů, nebo jeden velký, který by zaplňoval celou tu plochu, ale... Obě možnosti jsou... Nebo jednou to a potom to a... Přesně tak, a po třetí zase to. Přesně tak. Tohle je na tomto problematický. Vy nemáte ten... Vy, co vidíte na povrchu Marsu, tak jsou vlastně doklady toho posledního, co se tam zachovalo. To, co bylo předtím, bývá zpravidla zničeno tou erozí. A si představíte, že celá tato oblast byla potenciálně vyplněná vodou, tak vlastně vy, co pozorujete, je to ten nejmladší povrch, který by ta voda udělala. Všechno, co bylo předtím, je dávno pryč. Je to stejné jako na Zemi. Vy nemůžete říct, jak vypadala Země před 4 miliardama let, protože celý povrch naší planety byl dávno přetvořený erozí, respektive díky deskové tektonice vlastně došlo k tomu, že se všechno přetavilo. A těch míst, kde ten povrch je starý 3 miliard let, je velice málo. Jsou to ty nejstarší kratony uvnitř našich kontinentálních desek. Tady mě jenom napadá ještě k tomu taková věc, že by bylo zajímavé jednou třeba v budoucnosti zjistit, jak existence oceánu takhle umístěného, tedy okolo severního pólu, ovlivňovala atmosféru a celkové klima, protože třeba u nás víme, že většina naší pevniny je na té severní části v kontrastu proti té jižní a že to má určitě vliv, že jo, na proudění vody a všeho. To by bylo zajímavé zjistit někdy v budoucnu. Tohle to je tady. Popravdě jako snaha celé řady vědců a vědkyň přesně zjistit to, jestli nebo jak by případný velké množství vody na kapalné vody na povrchu Marsu ovlivnilo klima. Ale dostáváme se k tomu, že tady jsou asi dvě velké neznámé. My máme tendenci smýšlet o oceánu jako o tělese kapalné vody. Jenomže on oceán může být těleso kapalné vody schovaný podle dvou krustou. Jako třeba na Evropě, na ledových měsících. A v ten moment vlastně ten oceán příliš neovlivňuje tu atmosféru. Jo? On samozřejmě tam dochází k sublimaci ledu, ale to množství výměny té vody vlastně bude jiný. A za další se dostáváte k tomu, že vy v ten moment nepotřebujete teplý a vlhký Mars, ale on může být studený a vlastně suchý, jenom s tím, že někde máte velký těleso pokrytý ledovou krustou. Přesně jako na Evropě nebo na Enceládu. A myslíte, že to mohlo být v nějaké fázi vývoje Marsu tenhle případ, že by ten oceán byl zamrzlý, byl schovaný pod nějakým obrovským ledovcem? Když bychom se drželi toho, co ukazují valná většina současných klimatických modelů založená na tom, co v současnosti známe, tak se zdá, že pak, když tam byl oceán, tak téměř vždycky musel být pokrytý ledem. Proč? Protože voda není stabilní, na povrchu Marsu historicky nebyla. Hustota atmosféry je příliš malá, takže ona začne právě evaporačním chlazením zamrzat. Nicméně, naopak zdá se, že aspoň po krátký čas na povrchu Marsu musely být takové podmínky, že ta atmosféra udržovala nebo dovolovala přítomnost kapalné vody. A to takže bylo asi hodně dávno v jeho počátcích. Přesně tak. A proč to víme? Protože právě nacházíme říční síť, která ukazuje, že něco muselo spadnout z atmosféry, to muselo rozstát nebo napršet a vytvořit to ty řeky. Takže tohle je krásný důkaz toho, že aspoň na chvilinku, a to ta chvilinka fakt může být třeba stovky tisíc let, desítky tisíc let, možná třeba století, jo, nebo třeba 10 milionů let, fakt nikdo neví, jak dlouho, tak vlastně mohlo dojít k tomhle druhému extrému a aspoň na část času nebo historie Marsu mohlo dojít k tomu, že tam ta voda reálně mohla téct. Tak to je zajímavé, protože většina lidí, když se mluví o téhle o těchto prvotních oceánech na Marsu, tak si představují možná hnědou pustinu plus modré plochy, ale oni to byly ve skutečnosti bílé plochy. Přesně tak. A v tomhle tom je strašně super, když tak vašim posluchačům a posluchačkám doporučím, vygooglite si teorie sněhové koule na Zemi. Protože ta vlastně dokládá, že na Zemi došlo kdysi dávno taky k tomu, že se Země ochladila natolik, že vlastně atmosféra zmrzla. Ten moment všechno na povrchu zmrzlo a naše planeta, o které vždycky myslíme, že je modro, zeleno, žluto, něco, tak vlastně byla by celá bílá, protože všechno bylo schované pod ledem, včetně oceánu. A život tehdy přežil jenom díky tomu, že jsme měli nějaký hydrotermální průduchy, kde se na povrch dostávala teplá voda vlastně na dnech oceánu. Je to tak, no. A vy jste zmínil taky ten útvar Hellas Planitia,
který je asi jeden z nejvýraznějších na té jižní polokouli, tak tam už víme, že to je impaktní kráter. Jo, tam v podstatě, pardon, u všech těch velkých kulatých depresí nebo oválných depresí, co na povrchu Marsu můžete spatřit, tak je téměř jistý, že se jedná o impaktní krátery. Zrovna tady teda na jižní polokouli, tam je ta jistota více než vysoká. Co je zajímavé na Hellas Planitia, je to místo, kde se nachází, kde je, je to, pardon, je to nejhlubší místo na povrchu Marsu. Proč je to zajímavé? Protože ono je tohleto místo tak hluboko, že tam je vyšší atmosférický tlak, než je průměr. A ten atmosférický tlak je tak vysoký, že udržuje, že umožňuje kapalné vodě být stabilní. Takže kdybyste vylil sklenici vody uprostřed Hellas Planitia nebo v tom nejnižším místě, tak ta voda bude kapalná. Tak to je hodně zajímavý. Jo, samozřejmě. A napadá mě, i když tam teda tam spadl nějaký asteroid a to, jak to vypadá dnes, ten kráter, dokazuje, že tam byla taky kapalná voda, která ho nebo něco kapalného, jo, co by tam vytvořilo podobný povrch jako v té severní polokouli? Jo, tohle to zase je na, za prvý, berte to tak, že vám na povrchu Marsu vznikla nějaká obrovská deprese a vám na povrchu Marsu funguje eroze. Fouká tam vítr, který je schopný přenášet prach. Když máte obrovskou depresi a fouká vítr s prachem, tak on vám ji začne zanášet. A ten prach vy nemáte možnost tohle toho místa dostat, protože on leží několik kilometrů pod úrovní. Takže všechno, co tam spadne, tak tam navždycky zůstane. A začne se vám to zanášet, což vysvětluje částečně ten hladký povrch. Ale současně s tím, když se podíváte na mapu Marsu, tak si všimnete, že do oblasti Hellas Basin směřuje několik obrovských vlastně kanálů, který tam museli přivést to něco, co teklo po povrchu. Pravděpodobně vodu. A když se vědci a vědkyně snažili vlastně prozkoumat okraj tadyhleto impaktního kráteru, tak si všimli, že tam je dvojice teras, který můžete najít okolo celého toho kráteru. A ta dvojice teras vám vlastně říká, že se tam muselo dlouhodobě, nebo pardon, dlouhodobě, po určitý čas nacházet něco, co dokázalo ten okraj erodovat a vidět vytvořit tyhle ty terasy. Co by to mohlo být? Nejsnažší vysvětlení je samozřejmě zase těleso kapalné vody s tím, že pravděpodobně na povrchu bylo opět zamrznutý. A jsou tam ty terasy dvě, takže nejdřív to bylo plný a potom to kleslo, jo, na základě nějakých, jo, asi globálních změn na Marsu. Ale opět se dostáváme k tomu, tohle to jsou doklady toho nejmladšího, co tam je. Ono těch teras historicky nebo těch událostí mohly třeba 80, třeba 50, nebo třeba 3, nebo jenom 2. Ale to, co vy vidíte, tak je přesně to, že došlo k tomu nejplnějšímu a pak tomu poklesovému a všechno, co bylo předtím, vlastně bylo smazáno těmahle dvouma událostmi. A nedokazuje to trochu, že ten Mars se mění celkem skokově v relativně krátkých obdobích? A nebo je to mnohem víc plynulejší? A tohle, podle mě se na základě tohletoho nejsme schopni říct. Tohle to, co vám říká, tak vám říká, že někdy historicky tam došlo k těmhletěm dvou jako událostem. Ale vy nevíte, jestli ta událost je výsledkem nějaké náhlé změny, anebo vlastně nějaké změny, která postupně probíhala po stovky milionů, po miliard let. Samozřejmě, když se podíváte na dataci těchhletěch obrovských kanálů, který jsem na začátku popisoval, tak oni vzniknou náhle, protože vlastně z podzemí se vám najednou dostane obrovské množství vody, ta voda proudí, řekněme, možná rok, možná 10 let, jo? Je to nebo možná třeba několik dní, může to být velice krátký proces. Ale ty události, které vedou k tomu, že se ta voda dostane na povrch, to může být něco dlouhodobého. Třeba například může docházet k tomu, že dlouhodobě vystupuje magma, to zahřívá podloží, rozpouští ten led, vzniká tam ta voda a pak výsledkem toho vlastně může dojít k výlevu. Nebo taky tyhle ty kanály můžou vzniknout tak, že máte povrch, tam máte kapalnou vodu, vám dopadne impact, ten to vlastně prorazí a umožní té vodě se dostat na povrch a v ten moment je to okamžitá záležitost. Jo? A taky, když se podíváme na ten Hellas Planitia, tak to je ale obrovský kráter. Je. Co to mohlo způsobit? Mohlo to způsobit páté nějakého měsíce, jako je třeba Phobos? To si myslím, že Phobos by to nezvládl, že to musí být těleso ještě větší, ale já se přiznám, že nejsem odborník na impakty, takže nedokážu teď si vybavit ten poměr mezi velikostí tělesa, jeho rychlostí a velikostí výsledního kráteru. Nicméně to byla určitě jako obrovská srážka, která musela významně ovlivnit klima na celém Marsu. Proč?
Protože během toho dopadu se samozřejmě velká část té kinetické energie toho tělesa přeměnila na tepelnou energii. Došlo k tomu, že velké množství materiálu bylo vystřiknutý do okolí a tenhle ten materiál vlastně zahříval okolní atmosféru. Takže mohlo dojít přesně k tomu, že díky tomu impaktu najednou teplota atmosféry Marsu skokově narostla, což by mohlo rozpustit přesně zásoby vodního ledu a mohlo dojít k tomu, že se vám spustil vodní cyklus. Takže mohly tyhle impakty jakoby velmi zásadně ovlivňovat současnou podobu Marsu, třeba tak, jako kdysi impakty na Zemi způsobily vznik měsíce, třeba ať to byl jeden velký impakt nebo víc menších. A teď nepočítám samozřejmě ty první srážky planetesimál, které vytvořily samotný Mars, myslím spíš v té... Určitě ty velký impakty samozřejmě ovlivnily významně podobu Marsu, ale zase berte, že tyhle ty velký impakty, k těm došlo vlastně krátce po tom, co Mars vzniknul. Jo? Ne v ten moment, kdy se formovaly, ale vlastně v době, kdy už byl pevný povrch. Nebo jinak, když bychom šli do nějakých čísel, to bylo třeba před více než 3,8 miliardami let. Možná před více než 4 miliardami let. Jo? A v ten moment vy pak máte valnou většinu vlastně historie vývoje povrchu Marsu v době, když už tyhle ty obrovské impakty nevznikaly. A ten o tom Hellas máme nějakou představu, kdy mohlo vzniknout? To se dostává k tomu, jak získávat informace o tom, že jak je něco starý na povrchu Marsu. Máte dvě možnosti, je to jinak. Ta věda o tom se nazývá stratigrafie, když určujete stáří něčeho na povrchu něčeho a máte dvě možnosti, jak to dělat. Buď máte relativní stratigrafii nebo absolutní. Relativní stratigrafie, já když vemu papír a položím ho na stůl, tak se logicky dovtípíme k tomu, že ten papír musí být mladší nebo musel být položen později než ten stůl, na kterým je. Stejně tak geologie, když budete mít povrch, budete mít kráter a na tom kráteru do něj třeba vtéká lávový proud, tak vy víte, že vlastně musel ten lávový proud vzniknout po tom, co byl ten impaktní kráter. Ten impaktní kráter musel vzniknout po tom, co vznikla ta jednotka, do které to spadlo. Pak máme absolutní dataci, kterou na Zemi děláme tak, že vezmete kámen, dáte ho na izotopické složení, nebo změříte množství nějakých radionuklidů nebo nějakých radioaktivních prvků na základě polčasu jejich rozpadu, vlastně vy zjistíte, jak starý to je. Problém je, že my nemáme takové vzorky z měsíce, takže, už se mi pletou tělesa. My nemáme tyhle ty vzorky z Marsu, máme je z měsíce pár, ale takže co děláme je to, že my počítáme množství impaktních kráterů na nějaký jednotce a jelikož víme, že vytvořit impaktní kráter je otázka nějakého času, nějaké statistiky, tak se snažíte tohleto množství přepočíst na nějaký věk. Jo? To je taková obecná odpověď na tu otázku, ale je konkrétní. Myslíme si, že Hellas Basin vznikla něco, jestli se teď nepletu, musel bych ještě googlit přesně to číslo, ale bylo to 4,1 miliard let, něco takového. Proč? Tak to je hodně, protože okolo se nachází sopky, o kterých si myslíme, že jsou starý 3,8, 3,7 miliardy let a vlastně materiál z těch sopek už je vevnitř v tom kráteru. Právě jak jsem se ptal v souvislosti na Phobos, tak tam je právě zajímavý, že Phobos by měl spadnout na povrch Marsu v řádu desítek milionů let do budoucnosti. A tak se vybízí otázka, když vidíme Mars, teda Phobos, jenom pouhých 50 milionů let před jeho dopadem, tak se vybízí, jestli tam těch podobných měsíčků nebylo mnohem víc, protože tato hranice 50 milionů let je jako opravdu kýchnutí. Zdá se to být nepravděpodobné, že by jsme měli to štěstí, že ho zrovna uvidíme. V tom máte naprostou pravdu, samozřejmě nikdo jako nemůže říct, kolik Mars měl potenciálně měsíců, protože přesně leží blízko pásu asteroidů, mohl je zachytit, dávno ty měsíce mohly odletět, protože některé měsíce od planet utíkají, vys náš měsíc, ano. Nebo naopak se pak na ty planety bortí, vys právě Phobos. Nicméně s Phobosem je potřeba si říct, on nedopadne na povrch Marsu jako jeden obrovský šutr. Ale překročí vlastně tu určitou mez, tak ho gravitace Marsu rozerve. Marsu vznikne prstenec a z toho prstence postupně začnou padat jednotlivý kusy kamení na povrch Marsu, takže vlastně to nebude jedna obrovská strážka, ale bude to prostě dlouhodobější bombardování povrchu Marsu různě velkýma částicemi. Je samozřejmě otázka, jestli k tomu vůbec dojde, protože jestli člověk jednou zavítá do vesmíru, tak pravděpodobně na Phobos přidělá malý motor, dá zpětný tak, protože si bude chtít tu letu základnu na oběžné dráze Marsu udržet a vlastně zabrání tomu, aby tam to těleso spadlo. No, k tomu se udělá velký sci-fi. K tomu se ještě třeba dostaneme.
A mě by zajímala teďka marsovská tektonika a marsovský magnetický pole. Souvisí to nějakým způsobem spolu? Respektive jejich absence, jestli tak, spolu nějak souvisí. Já si dovolím položit otázku na vás, aby jsme se chytli, co si představujete pod pojmem marsovská tektonika. No nějaké, no, takže zemětřesení nedávno tam bylo nějak zachyceno. Jestli myslíte marsovská tektonika ve smyslu desková tektonika. Tak to tam není. To tam není. A jestli myslíte tektonika ve smyslu třesení, tak samozřejmě ta tam je, protože všechno se vám třese. Jo? Tak spíš jsem myslel to první, protože víme, že všechno se třese, tak to je jasné, ale proč tam nejsou třeba ty pohyby desek, proč se to nehýbe tak jako všechno? Tak, je to příliš malé, celý Mars? Na rozdíl v tomhle tom je totiž strašně vtipná ta otázka, nebo jinak, desková tektonika, jak známe, funguje jenom na Zemi. Co je na tom problematický? My se snažíme vymyslet, proč něco funguje někde, když znáte jenom jeden případ. Vy vlastně nemáte srovnání, proč to jinde funguje taky a co mají ty tělesa stejný. Jo? Takže je těžký říct, proč vlastně funguje, nebo co byla ta motivace, že se rozběhla desková tektonika na Zemi. Máte několik různých teorií. Jedna z těch jakoby víc protěžovaných je ta, že desková tektonika na povrchu Země funguje kvůli tomu, že my máme kapalnou vodu, protože kapalná voda je schopná chemicky přetvářet horniny, které se nachází na oceánském dnu. Ona, když vám vzniká nová oceánská kůra, tak vám tam vzniká čedič, což je nějaká hornina, která má hustotu, a teď já si to číslo zkusím rychle vybavit, 3 gramy na centimetr krychlový, myslím, je to. No a v interakcí s vodou vám vzniká hornina, která je podobně ošklivá, podobně černá, jmenuje se eklogit, a ta má téměř dvojnásobnou hustotu. A v ten moment vy najednou máte desku oceánskou, kde uprostřed máte menší hustotu, než je to magma, na kterém plave, takže ona se vznáší, nebo než ten plášť, pardon, ne to magma, než ten plášť. A tady máte horniny, které mají větší hustotu než ta hornina, který plave. Co to znamená? Že ta hornina se může ponořit. A vlastně vám se tohle to může začít dít. To nevysvětluje, proč se to začalo celý hejbat. Jo? Je hypotéza, že se to hejbe kvůli tomu, že dřív byl nějaký impact, který tu kůru někde prolomil. Jak se prolomil, tak se kůr začal zanořovat a tím se to celý roztočilo. Jo? Ale existence kapalné vody se zdá, že je tím důvodem, proč máme deskovou tektoniku. Na Marsu, jak jsme si řekli, je těžký říct, jestli tam byl někde oceán, pakliže jo, jak dlouho tam byl a ještě vlastně v jakém byl i skupenství. Takže se může zdát, že Mars vnímá to, že je příliš malý na to, aby si udržel dostatečné množství tepla na to, aby tyhle ty kola deskové tektoniky mohl roztáčet, tak vlastně nemusel mít ani tu další podmínku, což byla voda. Ale taky mě napadá, a proto jsem to položil v souvislosti s tou otázkou, s tím magnetickým polem, jeho jádro musí být zřejmě jako aktivní, podobně jako u nás, aby vůbec ty desky mohly po něčem plavat, že jo, po té rozžavené. Magnetický pole jako takový nutně nesouvisí s těma deskama. Magnetický pole, aby vám vznikalo, tak tekutým. Potřebujete mít vlastně tekutý jádro a uvnitř musíte mít pevný jalírko. A ono, jak se to zvučí sobě vzájemně pohybuje, já na tomhle nejsem expert, ale vznikají vám indukovaný elektrický proudy, který pak vlastně dávají vzniku magnetickému poli. Ono to takhle vzniká podobně na tom na Ganymedovi nebo na Evropě, že? S vodou obyčejnou. Přesně tak. No, slanou, že? Vy potřebujete, aby to mělo jako neobyčejnou, ale slanou. Musí mít nějaký dobrý vodič. Nicméně, aby jsme se dostali k tomu Marsu, když se podíváte na povrch Marsu a budete měřit magnetický pole Marsu, tak si můžete všimnout, že prastarý impactní krátery, které jsou dostatečně velký na to, aby byli schopni rozstavit tu horninu, kam dopadly, a vzniknout tam lávový proud, který pak utuhnul, tak vám ukazují to, že tyhle ty horniny jsou nějak magneticky orientované. To znamená, že v době, kdy utuhly, tak tam bylo výrazný magnetický pole. Když se budete dívat na další a další impactní krátery, tak si všimnete, že impactní krátery, které vznikly po nějaké hranici časové, tak tohle to neukazují, i když jsou stejně velké a mají rozstavené horniny. Co to říká? Mars kdysi dávno splňoval podmínku, že měl dostatečně teplý jádro, aby tam byla ta kapalná složka, ale současně měl to pevně, že tam vznikalo magnetické pole.
Nicméně, jelikož je menší, tak rychleji ztrácí teplo, takže pak došlo k tomu, že pravděpodobně to kapalné jádro asi buď zaniklo, nebo zkrystalizovalo, anebo zmenšilo svou mocnost natolik, že tam vlastně už tohleto nemůže, tenhleto magnetický pole nemůže vznikat a svůj magnetický pole přišel. Proč je to důležitý? Protože v ten moment Mars nebyl chráněný vlastně před dopadící kosmickou radiací, před slunečním větrem, a v ten moment všechno, co se nachází na povrchu, je vystavený extrémním dávkám radiace. A tahle ta radiace nebo ty vysoce energetické částice mají možnost vlastně štěpit molekuly, které se tam nachází. Co se štěpí velice snadno, jsou vodní molekuly, vám vznikne vodík a kyslík, jelikož Mars má strašně malou gravitaci, tak vodík udělá a je pryč. A vlastně planeta začne strašně rychle ztrácet atmosféru a v ten moment, když ztratí atmosféru, všechno vám zamrzne, všechno se zhroutí, na ten povrch vznikne vám ta ledová krusta. A jsme tam, kde jsme. A jsme tam, kde jsme byli, přesně tam. A to je právě fascinující, kam nás jako to vědecké poznání vlastně jako doneslo, že za těch 50 let výzkumu Marsu jste schopen vlastně vysvětlit to, proč Mars vypadá tak, jak dneska vypadá. Protože všechny tyhle ty procesy spolu nějak souvisely, interagovaly a vlastně utvářely ten jeho vzhled. Mně to tak připadá, že jeho největším problémem bylo, že nenarostl do málo se mnohem ne. Větší, přesně tak. Do mnohem větší velikosti, že kdyby byl možná velký jako zeměkoule, kdyby si prohodil místo s Venuší, tak by to možná vypadalo úplně jinak, protože Venuše je skoro stejně velká jako zeměkoule. Tak, ale podívejte se na Venuši. Venuše je stejně velká podobná jako Země a přitom je to úplně jiná planeta. Na povrchu máte teplotu 460 stupňů, taví se tam olovo, prší tam kyselina sírová, extrémně silný skleníkový efekt, žádný oceán kapalné vody. Takže jenom ta velikost nutně neznamená, že vám vznikne to samé těleso. Jo, to je právě, že při formování těch těles je tam vždycky nějaká ta událost, která ho pošle úplně jinam. V případě Země je to pravděpodobně vznik měsíce, který výrazně ovlivnil to, jak Země se pak dál začala jako vyvíjet. Efekt motýlích křídel. Tak. V podstatě stačí trochu a je to úplně, přesně tak. Úplně něco jiného. Ale teda i když na Marsu není desková tektonika, že by se tam pohybovaly celé gigantické jako kontinenty, tak tam ale vidíme jako bizarní úkazy, jako je třeba kanion Marineris anebo Olympus Mons, sopka, největší sopka ve sluneční soustavě, tak to je zřejmě projevem nějaké jako silné vnitřní dynamiky Marsu. Určitě. Vlastně, když se podíváte na Olympus Mons, to je krásný příklad, tak to je taková malinkatá bradavice. Ona je to největší hora ve sluneční soustavě, největší sopka. Ale je to vlastně malá bradavice. Proč? Protože Olympus Mons vyrůstá na obrovský vyboulenině, která se nazývá Tarsis, která má v průměru 4000 km. A jestli se teď nepletu, tak v průměru má vyboulení 3 nebo 6 km. Pardon, já si nikdy nepamatuju moc dobře čísla, to je vždycky něco na Google. Ale celá tahle ta oblast vznikala pravděpodobně 4 miliardy let. Takže si vemte, že se vám na povrch po dobu 4 miliard let tlačí v jednom místě obrovské množství magmatu. A to jasně ukazuje, že vlastně v Marsu musela být enormní síla nebo enormní množství energie, který tohle to umožnilo. A přitom Tarsis není osamostatněný. Se podíváte na druhou stranu planety, tak se tam nachází oblast Elysium, kde máte vlastně tady mnohem menší oblast, ale stále je to jako docela obrovitánská sopečná provincie. A souvisí nějak výskyt právě třeba Olympus Monsů s kanionem Marineris? Tak. Že někde se to vzedmulo a jinde to prasklo, když to řeknu. Pardon. Nabízí se to přesně tak, protože vy, když najednou na povrch začnete dostávat obrovské množství magmatu, tak k čemu dochází? To magma, když se dostane na povrch, tak ho vlastně před sebou vybouluje. A pak, když prorazí, tak to vlastně zatížíte, takže tam změníte tektonický napětí, najednou na to tlačíte a bude docházet přesně k tomu, že se to nějakým způsobem začne někde projevovat. Takže ano, existují hypotézy, že samozřejmě formování Tarsis mohlo být spojeno s tím, že se tam mohlo začít něco vyvalovat a vlastně mohl začít vznikat Valles Marineris. Nicméně tady je dobrý říct, že vlastně vznik Valles Marineris do dneška je dost jako předmětem vášnivých vědeckých diskuzí. Je to zahaleno tajemstvím, protože je to jenom jedna z možných vysvětlení. Další říká, že Valles Marineris by mohla být vlastně obrovská tektonická porucha a tak. Ale přiznám se, že mě problematika s formováním Valles Marineris není úplně jako vlastní téma, takže tam bych se jako bál zabrušovat, abych ještě někdy z toho vybrousil pak ven. Jasný, jasný. A když
Když jsme se bavili o vodě a o těch podmínkách, jaké mohly na Marsu nějakou dobu panovat, a vrátíme se i na začátek k těm představám o 19. století a tak dále, zkrátka život na Marsu. Jsou zde nějaké třeba aktuální studie, které přemýšlejí o tom, jestli tam mohl vzniknout, nebo jestli tam mohl být dovlečen. Četl jsem například, že se pozemské organismy vystavovaly podmínkám, jaké by mohly panovat na Marsu, nebo jaké panují na Marsu. A celkem jako to šlo. Tak Mars a život. Jo. Co k tomu řeknete? V první fázi je dobrý si říct, že vlastně hledání života na Marsu je to, co ve valné části motivuje nás jako lidstvo studovat Mars. My se přesně snažíme zjistit, jestli je život jenom na Zemi nebo i někde jinde. A Mars je těleso, který vlastně jako potenciálně představuje hezký místo, kde by život mohl potenciálně vzniknout a kde by třeba mohl být. Druhá věc je ta, hledání života na Marsu. Máte dvě roviny, jak hledat. Můžete hledat dneska, jako dnešní život, aktivní život nebo stále existující, anebo známky minulého života, nějaký fosilní záznamy. My dneska víme, že se na povrchu Marsu nevyskytuje život tak, jak ho známe ze Země. To znamená žádný vyšší rostliny, žádný živočichové. Domníváme se, že se tam nenachází žádné menší formy jednobuněčného života. Nicméně tady je potřeba si říct, že tohle to není jako úplně 100%. Proč? Protože on se ten život samozřejmě může nacházet třeba v hloubce 10 cm. Což je místo, kde my jsme zatím nehledali. Jo? Ale na povrchu Marsu zatím nemáme žádný doklad toho, že by se tam nacházel život. Nicméně to neznamená nutně, že Mars musí být mrtvá planeta. A teď prosím, ať to neskončí tak, že Brož říká, že na povrchu Marsu je život. Jenom chci říct to, že třeba před pár lety jsme zjistili, že život na Zemi se nachází ve vrtech, který vyvrtáme do hloubky 5 km. To znamená, že ten život je vlastně zažraný do té zemské kůry do mnohem větších hloubek, než jsme si kdy mysleli. My jsme se nikdy na Marsu neprokopali hloubš než pár centimetrů. Teďkom ten krtek, co se tam snaží zatlouct, tak ten se nedostal přes 25 centimetrů. To je celkem tragédie, všichni čekali, že se tím kladívkem prokope, ale ono se to vždycky zasype zpátky. Tak, ale i kdyby se prokopal, se nenajde život, on měl měřit tepelný tok, takže to je jenom jako, ale já chci ukázat jako tu těžkost. Jo. Takže my vlastně nemůžeme vyloučit, že na Marsu se stále dneska někde nachází život jakožto v té aktivní fázi. Pak se dostáváme k té fosilní. Samozřejmě, jak jsme si řekli, Mars kdysi dávno vypadal úplně jinak než vlastně dneska. On mohl mít mnohem lepší podmínky pro vznik života, než měla Země, takže je možný, že třeba Mars vznikl, že život vznikl na povrchu Marsu. Dokonce existuje hypotéza, že on tam vzniknul, pak přiletěl asteroid, naboural do Marsu, vystřelil část materiálu, ten dopad na Zemi a ten život přicestoval z Marsu na Zem. Takže my třeba všichni můžeme být Marťani, nebo on vůbec nemusel přiletět z Marsu, ale mohl přiletět z jiný sluneční soustavy, což je ta myšlenka panspermie. Všechny tyhle možnosti jsou stále jako na stole. Zatím my nemáme bohužel dostatečné množství jako informací, aby jsme zjistili, která je jako pravdivá. Ale když se podíváte na to, jak nám neustále narůstají další a další znalosti, že dneska víme, že prostě výměna hmoty mezi planetama je možná snazší, je to z Marsu na Zem, než ze Země na Mars, protože gravitační stud na Slunce. Před 5 lety jsme si mysleli, že je vlastně více než nemožné dostat materiál z jedné sluneční soustavy do druhé. Nicméně nedávno nám tady prosvištěl asteroid Oumuamua, nebo něco Oumuamua, něco takového, jak se to má vyslovat po havajsky. Že pak se našel další, zdá se, že vlastně ty asteroidy mezi slunečníma soustavama lítají docela často, takže v ten moment vy se dostanete k tomu, že je vlastně strašně těžký říct, kde ten život jako vzniknul. Teďko vyšla, zatím není recenzovaná ta publikace, ale na ArchX je vlastně studie, která říká, že se asi podařilo najít protein, což je vlastně už jakoby jeden z těch trochu víc komplexnějších součástí pro vznik života. A najednou se dostáváte k tomu. A kde byl objeven? V meteoritu, který dopadl na Zem.
Není to ten antarktický meteorit? Není to ten slavný marsovský, tohle je nějaký meteorit, který měl spadnout před 36 lety, něco takového. Nicméně ta publikace není zatím neprošla recenzním řízením. Takže jo? Těžko říct. Takže je to zatím jedna svědecká skupina, jako říká tohleto. Ale jenom se chci dostat k tomu, když se podíváte, že dneska v Enceládu, v těch plumách, víte, že se nachází složitý organický molekuly, takže najednou ty stavební bloky jsou všude ve vesmíru, tak jako pro mě jako je vlastně dost zvláštní, proč by ten život musel nutně vzniknout jenom tady, když on může vlastně vzniknout všude jinde a se může být jenom jako dopravený. Jo, ale na tohle se bude těžko hledat odpověď a samozřejmě co by bylo úplně jako nejlepší jako vědecký sen by bylo to, že by se nám podařilo někde ve sluneční soustavě najít život, který bude úplně založený na jiných základech než život na Zemi. Tak myslíte třeba na křemíku? No, třeba, anebo já teď zase přemýšlím, co to je, že jedna je to pravotočivá, druhá levotočivá. Jsou to šroubovice DNA nebo co takového. No. Ale já nejsem biolog ani astrobiolog, ale že jo, naše planeta má život založený právě na jedné tyhle tý symetrii, že to buď jde doprava nebo doleva. Já teď si přesně pamatuju detaily. Ale když byste někde našel ve sluneční soustavě život, který to bude mít opačně, tak vlastně vám to říká, že tam ten život musel vzniknout jinou cestou. Když najdete na Marsu, na Zemi, na Enceládu, na Evropě život, který bude mít všechny tenhle ten jako na Zemi, tak vy nikdy nemůžete vyloučit, že ten život jenom skáče z jedné planety na druhou. Když to, když najdete druhý směr, tak vám to říká, aha, my jsme pravděpodobně měli vznik života vlastně dvakrát. Takže objevení života jinde nutně neznamená ve sluneční soustavě, že ten život tam musel vzniknout jako dvakrát nezávisle na sobě. Je to tak, no hlavně když v sluneční soustavě víte i naše sondy, tak už různě stačí na ně kýchnout a už to jde. Ale já bych se vrátil k tomu slavnému meteoritu v Antarktidě, kde na něm měly být jakési otisky fosilní nějakých pidí primitivních organismů. Co si o tom myslíte? Je to relevantní nebo? Já zase tady se dostávám jakoby do oblasti vědy, kde já k tomu nemám jako nějaký hlubší znalosti, protože ta biologická část výzkumu vesmíru jde úplně jako mimo mě. Nicméně to, co já si pamatuju, tak tam přesně byly nalezeny malinkatý, řekněme lineární struktury, jako protažený struktury, o kterých na Zemi víme, že vznikají vlivem vlastně činnosti živých organismů. Nicméně my taky víme, že můžou vznikat geologickými procesy. A je strašně těžký říct, jestli tyhle ty, co jsme našli tam, jestli vznikly geologickými procesy, anebo vlastně jestli vznikly za pomocí života. A to je právě ten důvod, proč máme kontroverzi u tohoto meteoritu, protože vlastně obě dvě ty vysvětlení jsou pravděpodobné. Nebo možný. A jak se tak říká, významné tvrzení požadují významné důkazy, takže vlastně vy byste měl mít, abyste řekl jasně, tohle známka života, tak potřebujete asi trochu něco víc, než něco, co se dá vysvětlit tak nebo tak, hoďte si mincí. Je to tak, no. Pardon, já si potřebuji vysmrkat, takže teď. Ano, tak jo, pardon. Přerušíme. A jak to vypadá s nějakými blížícími se misemi k Marsu, které by měly třeba sbírat vzorky? Já vím, že Evropa si brousí zuby na Mars. A ještě třeba něco, nějaké další agentury? Evropa si brousí zuby na Mars, že ta se tam chce pokusit přistát poprvé úspěšně a tím pádem si osvojit tu technologii přistání, protože to něco, co Evropa zatím neumí. Na tohle by bylo úplně nejlepší, kdybyste vyšli tady opatrové, že kde sídlí Ústav fyziky a atmosféry Akademie České republiky, kde právě sídlí skupina okolo Ondřeje Santulíka, která vyvíjí vlastně jeden z přístrojů, který tam má přistát. Je to přístroj na detekci blesků. Co je zajímavé, tak ten evropský rover by měl vlastně být schopen se zavrtat několik metrů pod povrch, má takový skládací vrták, a odsud získat vzorky a tím právě zkoumat, jestli by tadyhle v těch hlubinách se nemohl vyskytovat vlastně život nebo potenciálně podmínky vhodné pro život. Další zajímavá mise je americká Rover 2020, který nemá zatím ten chytlavý název, k tomu vlastně teprve teďko ta soutěž směřuje. Ten by měl přistát v oblasti kráteru Jezero. V anglickém světě se tomu vtipně říká Jezero Crater, což
pro nás jako Čechy je vždycky jako úsměvný, že, protože to slovo bude mít jako slovanskou výslovnost. A ten má taky prozkoumávat vlastně místa, kde by potenciálně mohl historicky být život. Nicméně, co se tady sluší jako zmínit, my máme vlastně jako obrovský problém při hledání života na povrchu Marsu v tom, že my naše sondy nechceme poslat do těch míst, kde panují ty nejlepší podmínky. Proč? Protože neexistuje nic jako 100% sterilizace. Cokoliv pošlete na povrch Marsu nebo kamkoliv jinam, tak vždycky bude zamořený pozemským životem. Vy pouze můžete redukovat množství, které se tam dostane, ale nemůžete vyloučit, že nic nepřežilo. Představte si, že navrtáte těleso kapalné vody na povrchu Marsu. Ta jedna jediná bakterie nebo to kritické množství těch bakterií, které je potřeba na založení ty kolonie, přežije. Tak vlastně vy jste kontaminovali to třeba jediné možné místo. Jo? Takže to hledání je strašně složitý, ale k čemu se chci dostat, dneska je vyvíjena extrémní snaha o to, aby jsme vlastně zamezili kontaminaci Marsu. Nicméně, co si lidi často neuvědomují, tohle to všechno skončí, až tam přistane první člověk. Proč? Protože my jsme prostě chodící kolonie mikrobů. Na cokoliv šáhnem, tak vlastně zamoříme. A to teď nemyslím v negativním slova smyslu, ale je to tím, že vlastně že všichni z nás žijou v symbioze. Takže jakmile my se dostaneme jako lidi na povrch Marsu, tak už bude pak vždycky strašně těžký říct, hele, tenhle ten život jsme sem nezavlekli my. A co říkáte třeba právě na myšlenky o kolonizaci Marsu? Jsou stále žhavější díky Elonu Muskovi? Tady je zase dobrý říct začít tou historií. Od 70. nebo 60. let slýcháme, že na Mars poletíme za jednu generaci. Když se dneska zeptáte představitelů NASA nebo ESA, kdy poletíme na Mars, tak vám řeknou, hele, poletíme za jednu generaci. Takže tam žádný posun jako nedošel. Proč to tak je? Protože čím víc toho o Marsu víme, tím víc víme, že potřebujeme mnohem sofistikovanější technologie, aby jsme to přežili, který zatím nemáme k dispozici. Jo? Takže tam je nějaký ten racionální část, druhá je, že není dostatek financí. Nicméně je strašně jako zajímavý teďkom sledovat nástup přesně soukromého sektoru, ať už je to Elon Musk se SpaceX nebo vlastně jeho zakladatel Amazonu Bezos z Blue Origin. A tyhle ty soukromé firmy jako docela dramaticky teď otřásají vlastně celým tímhletím sektorem. Že oni se snaží, nebo oni se snaží, oni už úspěšně někteří vlastně udělali aspoň z části znovu použitelné rakety, tím extrémně srazili náklady na cestu do vesmíru, tím vlastně ten vesmír dělají dostupnější všem. A když se podíváte, co je ten jejich cíl, tak je mít raketu jako letadlo, že prostě vyletí nahoru, přiletí dolů na tanku a poletí znovu. A v ten moment vy máte možnost reálně začít stavět nějakou sofistikovanou, složitou infrastrukturu ve vesmíru, která vás potenciálně dostane na Mars. Takže jako my jsme určitě dneska mnohem blíž dostat se na Mars, než jsme byli v 70. letech. To neznamená, že zítra odlítáme. Když Elon Musk hovoří o tom, že vyšle že ze svých prvních raket na Mars 2026 nebo 4, a teď přemýšlím, kdy byl ten rok, kdy řekl, bylo to relativně za chvilku, tak samozřejmě kdokoliv sleduje aktivity Elona Muska, tak zná, že jeho časová dimenze je úplně jiná než zbytku planety. Nicméně, co je dobrý tady vždycky říct, ty, co sledují zase Elona Muska trochu víc do hloubky, tak zjišťujou, nebo tak ví, že Elon Musk, když něco řekne, že to bude za 2 roky, tak on to není za 2 roky, je to za 5 let, ale je to. Jo, velký množství, valá většina jeho projektu skončí nějakým úspěchem. Takže když on vám říká, že se dostane na povrch Marsu za 4, 5, možná 6 let. Tak to bude třeba za 15. Třeba za 15, ale reálně tam prostě tu svoji obrovskou raketu, kterou teďkom staví, nebo se snaží udělat ten prototyp, tak ji tam pravděpodobně dostane. A když to udělá, tak máme technologii konečně, která je schopná na povrch Marsu dostat velký náklady. A myslíte, že o co stát? Jako dostat se tam, když tam je radiace, nízká gravitace a tak dále? A není o co stát. Protože on tam přímo chce poslat 1 000 000 lidí a založit tam stabilní kolonii, ale to přece pokud tam je třetinová gravitace a bičování sluneční radiací, tak z toho nemůže být nic extra dobrého. Jako možná dožít, ale že by si tam měli rodit děti nebo něco takového, já si nepředstavím. Já teď přemýšlím, z jaký té části začít. Jo. Vemte si, dobře, předpokládejme, že se mu to podaří, vy tam dostanete 1 000 000 lidí nebo jakýkoliv číslo a chcete založit trvalou kolonii. Radiace. Tak se zakopete 2 metry pod zem. Jo, nebo jako
já samozřejmě chápu, že všichni chceme žít jako na planetě ve otevřeném prostoru, ale vemte si, na Marsu máte menší gravitaci, no tak dobře, tak pojďme vzít 20 km velký kráter, udělejme mu střechu, na ní dejme 2 metry zeminy, jelikož máte menší gravitaci, vy tu konstrukci můžete vlastně jako udělat extrémně velkou. Zatím tu technologii na Zemi nemáme, ale můžeme se domnívat, že nějak okolo mít budeme, ten kráter nasvítíte, natlakujete a vy nevíte, že vlastně nežijete na povrchu, protože máte 20-kilometrový, 50-kilometrový prostor, který můžete volně obývat. Jo, je to stejné, jak lidi, co neopouští město. Jo, tak se podíváte nahoru, nabarvíte si stěnu kráteru a budete mít ten pocit. A v ten moment jste chráněni před radiací. Gravitace, to je obrovská neznámá. Proč? Protože my nevíme, jestli jsme schopni mít děti kdekoliv jinde než na Zemi. Nikdo nikdy neprovedl experiment, který by ukázal, že vlastně za jiný gravitace, ať už nižší nebo vyšší, se můžeme rozmnožit. Tohle je obrovská neznámá. Kdyby to nešlo, samozřejmě zase máte technickou možnost, jak to řešit. Dobře, budete mít nějaký rotující systém, kde budete gravitaci, nebo to budete množit, to zní strašně špatně. Lidi se budou rozmnožovat pouze na Zemi a pak tam budou jezdit třeba na produktivní věk. Jo, jako máte možnost to nějak jako vyřešit. Jestli je to dobrý nápad. Máte, Země je jedna planeta, se kterou se může stát strašně spoustu špatných věcí. Podívejte se teď globální změna klimatu, kterou jsme si úspěšně přivodili, tak najednou začíná jako, tady máte možnost, jestli něco stane. Nebo tady může dojít k tomu, že nás dopadne asteroid, může tady se objevit nějaká extrémní nemoc, která bude mít extrémně vysokou vlastně úmrtnost. Takže je dobrý mít záložní těleso. Jo? V tomhle tom je ta myšlenka super. Když se podíváte po sluneční soustavě, všechny místa ve sluneční soustavě jsou horší než Země, který je nejméně špatný, Mars. Takže jestli chcete někam jako utéct, nebo založit někde nějakou záložní základnu, Mars je ta nejlepší volba. I přesto, že povrch je pokrytý toxickými látkama, i přesto, že tam máte radiaci, i přesto, že tam je nedýchatelná atmosféra. Jo, i všechny tyhle ty nevýhody, Mars je prostě to nejlepší, co nám sluneční soustava nabízí. Ale je třeba zajímavý, že Merkur, který je ještě o něco menší než Mars, tak má skoro stejnou gravitaci, protože je mnohem těžší, ale ten má zase jiné. Jo, ten jenom, že Merkur, jak se pomalinku otáčí, tak vemte si, já teď nevím, jak to je, jestli 20 dní nebo kolik, nebo 180 dní, já se panově musí po těch má ještě složitější, protože se točí ještě podle ještě jedním pohybem kolem slunce. Tak tam vlastně jste na jedné půlce neustále tamení, na druhý je extrémní zima, jelikož jste blízko o slunce, nemáte pořádnou ochranu, že dostáváte obrovské dávky radiace, solární tru, jo, jako Merkur je fakt vlastně jako peklo, jo, tam se to nevyplatí. No ale nicméně ještě, abych to úplně zakončil, co ta Země, samozřejmě Země je ten nejlepší, co máme, takže jako naším cílem by mělo být Zemi si zachovat a snažit se tu přežít. Jenomže když se podíváte, jak se nám to daří, moc se nám to nedaří. Rozvrat ekosystémů, ať už je to na souši, v mořích, změna klimatu, problémy se znečištěním. Jo, když se podíváte, tak prostě lidstvo tím, jak funguje, tak má prostě tendenci to prostředí přeměňovat vlastně k horšímu. A v tomhle tom je problematický, samozřejmě to teď zabrušem hodně do ekologického aspektu. Tý planetě je to jedno. Nebo životu na planetě, je to úplně jedno. Protože tady, když bouchnou sopky, nebo když se dopadnul asteroid, tak vlastně vyhladili valnou většinu života. Komu to není jedno, je náš druh. My potřebujeme k našemu přežití to prostředí, který máme. My když tady zničíme to těleso, tak ten život se zase z těch 5-kilometrových hloubek dostane na povrch a zase to tady nějakým způsobem osídlí. Jo? Takže v tomhletom je potřeba si tu Zemi prostě jako chránit, aby jsme byli schopní jako druh expandovat jako dál. Takže vy si dokážete představit, že by lidi nějakým způsobem dokázali fungovat na nějaké kolonii na Marsu? Já si to představit dokážu, samozřejmě jako, OK, teď se rozcházíme v tom, jakoby buď můžeme jít do toho hard sci-fi, do toho, co si myslím, že je schopný, co jsme schopni dělat třeba s technologiema za 20 let. Já si dokážu představit, že na Marsu najdeme vhodný lávový tunel, který bude mít průměr třeba 50 metrů, dílku třeba 100 kilometrů. Vy ho uzavřete, natlakujete, na povrch dáte solární panely, budete mít vlastně vevnitř jeho obrovskou prostoru pod normální atmosférou, natěžíte si vodní led a budete tam moc farmařit a budete mít třeba základnu pro 100 lidí, 150 tisíc, jo? Co jsem si schopný představit? Jsem si schopný i představit to, že vlastně zakryjeme nějaký kráter a uděláme si tam vlastně základnu. To je to něco, co si myslím, že jako ty technologie už dneska máte k dispozici, akorát nejsou vyvinutý natolik, aby jsme to s nimi jako někde v průmyslovém měřítku jako, nebo ve velkém měřítku vyzkoušeli. A
A pak se dostáváme jakoby do toho víc sci-fi a to samozřejmě vždycky vede k té terraformaci Marsu. Když se dneska podíváte, tak my máme k dispozici něco, co neměla generace našich rodičů. A to jsou ty slavné nůžky, které vám umožňují stříhat DNA. Vlastně vy si můžete začít hrát na Boha. Nebo na Boha je špatný slovo, protože jako nevěřící bych to neměl úplně používat. Nicméně můžete si hrát vlastně na stvořitele a použít si vlastní život. Takže já si asi dokážu představit, že někdo v laboratoři sestřihá ty správné sekvence a udělá takový organismy, který budou schopný přežít na povrchu Marsu a tím pádem ten Mars začnete přetvářet. Na oběžnou dráhu Marsu můžete dát zrcadla, které budou směřovat víc světla, zahřejete polární oblasti, rozpustíte vodu, vodní led. Ale co s tou gravitací furt? To je otázka. My nevíme, jestli tu gravitaci potřebujete nebo ne. Když ji nebudete potřebovat, tak co se stane? Tak vám tak prostě organismus jako takový se přizpůsobí. Vznikne vám nový, v dlouhodobém měřítku vám vznikne nějaký nový druh, který si nebude moct vrátit na Zemi. Jenomže je to stejný jako Australani. Chtějí se Australani vracet do Británie? No nutně nechtějí, že jo? Prostě oni se považují za svůj vlastní jako útvar. Já teď nechci používat žádný hodnotící a ten, ale prostě máte tu jakoby jednotu. Společenství. Společenství, děkuju. Ale co je obrovský problém v těchto těch všech myšlenkách terraformace, kterou spousta lidí jako ignoruje, je právě absence magnetického pole. Když tohleto všechno uděláte, tak ten systém, který vytvoříte, víte, že je nestabilní, protože Mars nemá magnetické pole, vám fouká sluneční vítr, takže vám všechnu atmosféru a všechno vám zase to odfoukne. Zase odfoukne. Takže vy dokud nevyřešíte, jak udělat magnetické pole v planetárním měřítku, anebo nevymyslíte, jak neustále doplňovat materiál, abyste tuhle tu ztrátu udělal, tak ten systém v dlouhodobém měřítku, a teď hovoříme třeba o stovkách tisíc let nebo milionů let, tak vám nebude fungovat. Samozřejmě, já chápu, že z pohledu člověka přemýšlet v těch obrovských dimenzích je strašný. Až budete terraformovat planetu, tak to předpokládá, že máte delší cíl než další pětiletku. A máte v tomhle nějaké oblíbené sci-fi, které se týká Marsu? Určitě, v tomhle tom je skvělý Kim Stanley Robinson, Rudý Mars, Modrý Mars a Zelený Mars. Respektive oni ty díly. Je dřív zelený nebo modrý? Já přesně v tom plavu. Tak to je úplně krásně přesně jako popsaný vlastně ty jednoduchý kroky, nebo jednoduchý kroky, tyhle ty kroky, které k tomu povedou, že opak je tam popsaná ta válka, kdy se Mars snaží odtrhnout a to. Ale nicméně, co si myslím, že v této tý knížce je ta nejvíc důležitá myšlenka, která je často přehlídnutá, je to, jak se tam v tom rudém Marsu, a teď pardon, spoiler alert, jestli to někdo budete číst, dobře, tohle byla ta pauza, tak vlastně oni se rozhodnou sami od sebe, že začnou vysazovat na povrch Marsu život, aniž by se kohokoliv zeptali. Protože tahle ta myšlenka je důležitá, protože my jak hledáme život na Marsu a všude jinde, tak furt přesně myslíme na ochranu těch planet. Jenomže vemte si, že teďkom se dostáváme do světa, kde stále větší množství lidí bude mít možnost vyslat něco do vesmíru. A dřív nebo později někdo si řekne, že je dobrý nápad poslat na Mars sondu plnou bakterií, aby to tam osídlili a nikoho se nebudou ptát. A historie lidstva ukazuje, že dřív nebo později vždycky technologii někdo použil na jakýkoliv účel. Ano. Takže dřív nebo později se tohle to prostě stane. A pro nás vědce, vědkyně, se tak vlastně zmenšuje to okno, kdy máme šanci život na Marsu najít. A čím víc my budeme expandovat do vesmíru, tím vlastně víc se tohleto okno zavírá a fakt v určitý moment někdo tu terraformaci započne, aniž by vlastně věděl, kam to povede. Proč? Protože mu to přijde jako dobrý nápad. Asi ano. Jestli to bude jako v Marťanské kronice, kdy tam jedna postava, myslím, jezdila na motorce a sázela borovice nebo něco takového. Jsem si vybavil. No, ona, že jo, to jenom... Já jenom se ještě pomůžu ostrovem Surce, tady na Zemi, to je sopečný ostrov, který vzniknul v 60. letech kousek od Islandu. Když vzniknul, tak byl vyhlášen jako vlastně rezervace UNESCO Islanděnama, nebo respektive Islanděny navrhli, aby byl uzavřený. Proč? Protože to je ostrov, který se vynořil z oceánu a vědci na něm zkoumali, jak je osidlovaný životem. No a jednoho dne si všimli, že na tom ostrově začíná růst rejče. Což bylo strašně překvapující. Rejče? Jo. A když začali vlastně zjišťovat, proč to tak je, tak zjistili, že jeden z členů expedice si odskočil na velkou, ten odpadek nezničil tak, jak měl, nechal ho tam, takže vám vlastně to semínko v té stolici vydrželo, mělo obrovské množství organického materiálu a mohlo začít růst. Proč to říkám?
protože on někdo může začít kolonizovat Mars nebo terraformovat Mars, aniž by to věděl. Jakmile prostě něco udělá na Marsu, ani to nebude plánovat, třeba něco vyhodí tak, jak by neměl, tak přesně v ten moment vlastně my jsme ten proces už započali. Takže jste možná poslední generace vědců, která může zkoumat Mars. A kdo ví, jestli? A kdo ví, jestli, protože přesně, že některé ty sondy, které tam už přistály, neprošly úplně jako nejlepší sterilizací, co měly, protože ta technologie se jako furt vyvíjí, ale stále jsou prostě nějak, že by už jsme tam život třeba jako zavlekli. A zase na druhou stranu opět, aby jsme nebyli jako fatalisti, my jsme bychom se tím jako neměli úplně vzrušovat. Proč? Protože víme, že na Zemi jsou meteority z Marsu. K té výměně toho materiálu už dávno historicky došlo. Takže Mars už je vlastně kontaminovaný. A tohle je jako krásný příklad teďkom. Nedávno se podařilo najít nejstarší kámen nebo nejstarší kus ze Země a našel se na povrchu Měsíce. Jo, protože on jak dopad meteory, tak ho vystřelil, tam ho pak sebrali a přivezli zpátky. Takže vlastně jako ta kontaminace tou Zemí už je dávno všude po sluneční soustavě. Nemluví o tom, že Měsíc je vlastně vytvořený čas, vlastně celý jako ze Země koule. To je pravda, ale on, že jo, jak docházel tou, jak vzniknul ten magmatický oceán, tak vlastně jste všechno sterilizoval tím přetavením toho povrchu. Ano. Takže ta kontaminace proběhla až po tom vlastně stvoření. Tak já děkuju za rozhovor a mějte se hezky. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou.